končí platnost některých německých markových bankovek. Budeme o tom hovořit zítra podrobně ve studiu 6. Myslím si, že je to informace důležitá, aby vám například nezbyly nějaké staré bankovky, za které byste si nemohli v Německu v běžném obchodě nic koupit. To je ode mě všechno a zítra se těším na shledanou. Jano, říkáte, dnes budeme vyprašovat slamníky. Prohlížet bankovky. No, nevím, jak vy, já asi ne. Takže hezký den přeji vám a doufám, že vám nedošly síly, tak jak o tom zpívá kapela Lucie. Naopak, že jste plní energie do toho dnešního dne do pondělka 12. června. Zítra v 6 hodin se těším na shledanou společně s hosty, kteří budou mluvit o festivalu Harley Davidson, který proběhne o víkendu v Praze společně s doktorem Miroslavem Hofírkem a společně s tvůrci vědecko-technického magazínu České televize Teleskop. Přátelé, hezký a pokud možno ještě lepší den a dávejte na sebe pozor. Na shledanou.